my jsme rodinka koníků. My jsme dvě sestřičky. Jak se jmenujou? Já se jmenuji Alenka. Není a Alenka. A toto je jejich maminka. Tak a maminka jim říká, holky, nechoďte moc k vodě, ať se mi neutopíte. Ale Něně umí plavat, ale malá, kam nám spadla, kde je? Kde je? Tamhle chudinka nám spadla. Musíme ji zachránit. Uf. A oživit, umělý dýchání? Masáž srdce a umělý dýchání z úst do úst. Tak, to už bude živý. To už bude oživený koník. Tak, a už nikam neskákej, Alenko. A zase, zachraň. Zachráněně. A je zachráněný. A zase oživujem. Nebo dýchá. Dýchá? Zkuste, jestli dýchá. Dobrý, už je zdravá. A už umí plavat? Už se naučila? A jí už potápí.